Měl bych takový nápad. A na co to potřebujete? No, potřebujeme to vlastně... Na maškarní ples to potřebujeme. No, na takový civilní maškarní bál. No hlavně, aby nebylo poznat, že jsme to my. Vy jste ale divný. Já když byl ve vašem věku, tak jsem chodil trsat, ale nepřevlíkal jsem se za ženskou. Proč zrovna za ženskou? No, tati, tak máš teda něco, my nemáme moc času. Ty si ti po svých můžeš odejít. Jestli se podezíravě zas vrátíš a budeš slídit, co zamýšlím dál, Bůh je můj svědek, z přelámu ti hnát, budeš své kosti sbírat po zemi. Doba i já jsme stejně posedlí, jsme neúprosní, zdivočeli jsme, jak moře v bouři, jak hladová zvěř. Shakespeare, Romeo. Super. Drá. Jsi neskušená husička a levné slovo draze zaplatí. Tati, nepřeháněj. Zapiš si za uši několikrát, neříkej, co si myslíš, mysli na to, co děláš, ale nedělej, co myslíš. Přátelé, prověřuj ty prověřené obručí z ocele, si připni k srdci. Leď, nepodávej ruku na potkání a drzé floutky, drž si od těla, když nevyhneš se rvačce, rvi se tak, že všichni rváči vyhnou se pak tobě. Ber každou radu, žádnou nedávej. Na šatech nešetři a oblékej se draze vkusně, ne však výstředně, vždyť podle šatů poznáš člověka. A především... Buď vždycky věrný sobě, z čehož pak jasně, jak den z noci plyne, že nikoho sám nezradíš. Polonius ze Hamleta, taky Shakespeare. Něco vám z toho bude, ne?